No. Horsíci. Ale jenom trošku, jo. Ne, nějak hodně. Dík. Thank you.
Dík. No, ono vytekaj. Takže to nemůžu. Tvůj manžel to tam dal dobře. Tak to hodně ještě i ten tvůj obrousek, ale... Tam jsou dva. Asi. Do píči do bálí. Ještě pět minut. Asi mohla z hlavu. Ježíš manda, ty vole, to musí být fakt hrozně spadnout na trávník, vole, na to. Ty vole, ale jak se zvedá, ty píče. Taky bych se zase po včerejšku zvedala takhle. Ani nevím, jak jsem to zase postala dneska. Ale opět jsem se zbudila, říkám, a i Vašek se zbudila. A říkám, hej, kolik je on, že je nějak půl třetí, nebo co. A hezky, ty vole, jsem stala brzo, víš co. To se docela divím. Ale musím večer dojem, protože je plný. Vy to nedala dneska. No to ale. Dokážu si představit tady takhle běhat, to bylo dvě hodiny. Já jsem jen bojím někam jít. Že se bojím někam jít, ty vole, že tam zůstanu. Čím vlastně jsi vůbec v tom klaunu? Bylo jako bez zavření, co by se způsobil. Hrozně. A jak dali ty sedačky na tom parketu, to by bylo stupně. Ale už, já jsem si jenom myslel, jestli to třeba neudělali kvůli tomu, jak tam chodí teď málo lidí. Aby to jakoby narvali, aby to vypadalo, že je tam víc lidí. No, jako je to hrozný, no. Předtím to bylo teda lepší. Já jsme tam přišli a viděla jsem tam ty gauči na tom parketu, tak si myslela, že jsme se přesunuli zase do brány. No zase, já tak úplně čuji na ty gauči a říkám, hej, do píči. Ale mám docela jako výpadky. No. Mě se chce bavit. Hej, ty vole, proč? Proč, ty vole? Báro, co jsem dělala, ten házej tady. Že tu kameru pá. Madame Soup!
Je wilt aan het doen. Veilig tegen dat. Dat is wat je door een podaal wil. Als je staat niet op de cel. Ale už se jim nechcela. Můj vyhrávají 6-0 a můj žíř. To jsem poprvé, co jsem tady vyhrál. Oni teď hrajou dobře. Furt vyhrávají. Ty vole, forma, mi blbě z toho, jak byla, jsou aktivní úplně. Tady není ani nějaký ten, jako nějaká časomíra. Tam, ale ona je vyšla dneska. Pak vím, co to je kocovina. Co? Že vím, co to je kocovina pod dnešku. Že mám ještě to, když tak už se chtěl učit. Díky. Já nevím, jestli to mám vysvát, to bude mít vysvět blbě. Já vždycky mi pomohu se najíst. A teď nic. Vždyť jsem ráno měla tu čínskou polívku, jak jsem se volala. Tu jsem se vylila opět do postele a do píště. Vylila do postele. To je skonečné. Musím se natočit, jak odchází rozhodčí. To je hustý. No já to nebudu nic mě dobře, ale já budu blédit se. Jo, to mi lidi možná pomůže. To už není moc tepla, takže to bude tak rádi trošku. Já se potom vrátím, ale já se potom vrátím.